Jezdíš na černo a dostal si pokutu, tak ji koukej zaplatit. I když to totiž někdy může trvat i několik let, dopravní podnik na ní nezapomene. A podnikne všechny kroky k jejímu úspěšnému vymožení. A mezi tím dojde k navýšení původní dlužné částky, o penále a poplatky za zpracování pohledávky. Tvoje pokuta ve výši 200 korun může narůst klidně i na 10 000 nebo víc. Tak si na to dej pozor a až příště vyrazíš na autobus, tak si kupí zdenku.